ale vlastně začíná to, když mi bylo asi 8 let a byla jsem s mojí maminkou doma a ona, moje maminka vlastně dělala duchovní poradenství a modlí se za lidi a ona se tak o to zajímala, prostě o tuhle tématiku a pouštěla si se mnou jeden jako dokument a kde vlastně tam mluvil nějaký kněz, co se tomu to taky věnuje a potom byl film prostě na tuhle tematiku a ten film, my jsme to nevěděli, já jsem byla nemocná, bylo mi 8 let a byl to horor a já jsem díky tomu pak rok nemohla vůbec usnout, prostě fakt, já jsem měla pocit, že tam někdo chodí a prostě jsem měla úplně stavy úzkosti a pak jsme jeli na jednu evangelizaci a tam vlastně tam se mě Pán Ježíš dotkl, že mě uzdravil vlastně, to mi bylo těch 8 let a já se pamatuju, že jsem nějak zažila, fakt, že jsem, už si nepamatuju, co jsem řekla, to má maminka někde zapsaný, že jsem slyšela jeho hlas a vlastně jsem slyšela, že mi řekl, že jsi uzdravená a pak od té doby vlastně jsem neměla vůbec problém s tím, že jako nikdy se spánkem dodnes, že fakt wow. Jako si lehnu a spím, což díky Bohu za to.